Milí priatelia, vy máte dnes výnimočnú možnosť vidieť už po druhý krát fantastických tanečníkov, ktorí sa hip-hopovým štýlom venujú už 20 rokov. Vyhrali talentovú súťaž a vystupovali na takých koncertoch veľkých svetových hviezd, akými sú 50 Cent, The Game, dokonca na Olympiáde v Londýne. Milí priatelia, vychutnajte si tanečné číslo Old School Brothers. Je pouho pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Rád tak rád bych žil a mám jen zbytek sil a času mít. Než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tíhme, rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, lásku mou. Chci dýchat jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Sestrička s kamárou, jsem všetký sviňanou. Dobrý je slupuju, modré z neba, s úsmevom, bez rečí, za pár dní vyvětší. Láska vždy Toto boli Old School Brothers. Už o chvíľu spoznáme laureátov v kategóriách medicína a veda či